Jak to, že nemáš roušku 2 metry, vole? Sorry. Někde tady by ten dealer měl nechat ty kinder hrošíky. Ale kde jsou? Ale. Co to? Vypnout baterku. Ale, co ty tak večer děláte, Piotře? A ještě k tomu bez roušky. Já jsem ji ztratil. To vám tak určitě věřím, pane Piotře. Vy tady zase nelegálně obchodujete s kinder hrošíkama. To je lež, ty hajzle. Já jsem křesťan. Já se takovýmto věcem zásadně vyhýbám, jako jsou hrošíci a tyhle věci. Co máte v kapse? Bordel? Co máte v kapse, pane Piotře? Co to jako je? To je můj pes, jmenuje se Mi Prdel. Mi Prdel? Co to je za jméno? Polip Mi Prdel. Zaštěkej, pse. A ukaž, co si za plemeno. Takže tady někdo chodí na vycházky se sfalšovaným psem, pane Piotře, jo? Polip Mi Prdel je druh psa, který se líne z vajíčka. Je podobný Yorkshireovi. Je malinký, má ouška, ťapičky a taky... No. Co a taky? Taky udělá větší orgasmus vaší ženě a je lepší v posteli než vy. Ty feťácká špíno! Já ti ukážu, co je... Helme se. Sám honibrk velký žalud se ukázal. Co pak tady chcete po nás? Chci vědět, co se tady děje mezi váma. Tady ten feťák vydává tenhle kus papíru za psa, aby mohl v zákazu chodit ven pro kinder hrošíky. No sám se podívejte, je to obyčejný kus papíru a žádný pes. Čapičky, nožičky, no však to je krásnej malinký Yorkshirek, pane profesore, pěkný pejsek Harry. Ukaž to! Ne. To je Harryho pejsek, pane profesore, a já mu ho pak dám zpátky. Já se tady o Harry už postarám a vy můžete jít na kutě. No, ještě tak se pěkně mějte a naschle. Piotře. Za to chci 5 hrošíků, pane Piotře. Běž ode mě 2 metry, já nechci mít koronu, vypadni!